Steve z Minecraftu je asi nejsilnější postava ze hry na světě. Jeden gold blok váží okolo 19 tun nebo jednoho nákladňáku. A Steve tohle unese úplně jednoduše. Ale to je jenom začátek. A taky víme, že zlaté jablko má 8 gold bloků, takže váží 152 tun. Nebo jako socha svobody. Ale to je jenom jedno zlaté jablko. Můžeme držet plný inventář staků, nebo plný inventář plných shulker boxů. Ještě mu nasadíme zlaté brnění a Steve nosí skoro 10 milionů tun. Dejte odběr a věděli jste, že...